vás vítám u nového videa, je tady challenge Peps a Já Su. jsem černej. Je tady s námi jako vždycky Matěj Matez Bartoš, Černý Buchar a já David KK Pompy KK. No. No a Takže teď budeme žrát skurvenej Peps, černej vole. A sůl. No a sůl, no. Ty pičo, to dráždí do nosu. Jo, takže jo. ještě kdyby náhodou, tak dávejte odběry, lajky, No, Mare, už ti to moc jméno neděláš ty komenty. On má hubu jak hasičák a vybral se s bábou v autě. No ty děláš chlapa, máš čelek, ty vole, přistávací plochu. A pak se můžu s tím hrát letadly do kama. No a ne? Tak jo, hoši. Já to nedám. Nedělej, dá. No radši tu Vole, fofolu. a ty budeš první pít. No já bych si dal tu fofolu, no. Jo, určitě jste viděli naše první video. Já bych si dal tu fofolu, no. fofolu. Ty pičo, tady jsou ty hranolky. Ty pičo. Smrdí to jak spocený No ale dobrý jdem. Kámo, já se bojím. Já taky. Je to challenge, jo. No takže 3. Já to nedám, ty Dva. kreténe. Počkej ještě ne. Ještě na to Ochotnáme. Ochotnáme jako cigáni. Já more, dám ti ho do huby. More, to bude pád na zubí. Počkej, já se ještě na to napiju. Zdržuješ ty uši. No a co právě, že to je dobře, no. Ale dělej ty Ale já se pobliju kreténi. No a co? Ale rychle než přijde. Takže tady to vidíte, jo. Černá mamba. Černá mamba. No mají Sára. Čury. Říkáme tomu černá mamba. Tvůj kámo tady taky slume. Jebnatá taky cítím. Michael Jackson. Ježiš, moc si usrát, ten kretén. Hej. Ale jdem Co už. čumíš jak Tak jo. chleba z tašky, more? Takže 3. Já to nedám. More, ale přestaň. 2. 2. Už to palí pan. Teď! Já to nedám. A to je hnusný. Já to Ty pičo, pálí mě oči. Všechno. Jo. Pojď na záchod. Pojď na záchod. Nepálí Jdeme oči. do pálek oči a dává to do nosu tu vodu. Joj, to je čurák. Já si dát ještě, vole. Hoši, prostě na to nemáme. Ty byla to nehodou vůbec. Pep, černý, jo. Vidíš to, kreténe. Vidíš to, jo. Vidíte to? Jo. Já budu zabiják, já budu od malička, more. On teda taky očí. Tohle to. Hoši, to je matros. Kámo, víš, jak tě pálí oči. Pálí ti oči. Já už nikdy. To je matros. Já jdu domů. Já nevidím, mám to sedu. Počkej. Ty kreténe. Ještě. Ano, to už se... Tak běle, co děláš? No dobrý, takže jsme kokoti, jo. Kámo, Ty kreténe už dobrý, ne? kámo, jak tě to pálí ve očích. No, takže jsme jakože frajeři, že jsme sežrali Tak čau.